Oslava nebude. Tuhle sobotu jsme měli slavit 30 let portálu. Připravili jsme skvělou konferenci, pozvali jsme zajímavé řečníky, naše autory, hosty, přátelé, spolupracovníky, vyprodali jsme sál. A bum, náš večer 30 let jsme na hlavu se zrušil. To je pěkně na hlavu, teda na palici. Bylo nám ale líto hodit za hlavu všechnu energii a nadšení, které jsme do toho vložili. Oslovili jsme naše autory, aby pro vás připravili cyklus krátkých videí Je to na hlavu, které vám v této době třeba pomůžou. Lektorka a spisovatelka dětských knih Klára Smolíková vám třeba poradí, jak se doma s dětmi nezbláznit. Psycholog Jan Benda vám dá několik tipů na meditaci a relaxační techniky. A Josef Prokeš vám vysvětlí, proč je dobré zabývat se vlastní spiritualitou. I když je to teďka všechno kolem nás na hlavu, třeba vám budeme moct poradit a pomoct, protože my v portálu jsme na hlavu už 30 let.